Poliac, kámo, co to nakreslím, ok, dobře, nevím. Tohle slovo nemám tušení, jak kurva nakreslím, ale pokusím se, jo? To se zbrojí něco společného. Drž mu. To je Indián. Ty jsi fakt kokot. Ty jsi fakt mamrt. Mě bolí břicho. Tady má jeden nohy, jo, a kouká na to. Kurva je. To není gangbang, já ti říkám, že to je prostě jedna věc, kterou používá druhý člověk. To je jedna věc. Mimochodem to je 10 celá, ne 10 tisíc radované, jenom jako aby bylo jasný. To okno je otevřený. Čere! To okno! Kamo mě málem jebnou srdce. Choď do píči. Já se jdu napojit na do píči. Kámo, oni nám odpojili. Elektřinu. Kámo, já se kurva bojím. Kámo, jdi do prdele už, fakt ne, ty jsi takový skurvený teplo, já... Fakt jdi do píči. Fakt normálně jdi do prdele, já to nehraju s tebou, kámo. Kámo, mě ta hra zpět, jdi do píči s tohle hrou, kurva! Ještě umýt nádobí, kámo, ta hra. Nemenuje se to spíš domácí práce. Hi, how are you? Ah, koko! Tak seš úplná píča, debilní. To si děláš prdel, ne? Ty krávo! Ale co děláš, vole? Jsem se zlekl. Baf! Ty seš kokot! Co, nejsem jistý úplně. Teď se tě naleknu. A ty ne... já nevím. Kokot! Kdo hrál Terminátora Radované? Čere, já jsem ho poučil, Radovan zná všechny vaše triky. Všechny zná, můžu říkat jenom Arnie a nesmím říkat Černoch. Hanlivě. Americky. Příteli. Jinak můžu říkat všechno. O žluťácích. Vole! A čili, co je rý? Naštěstí, Radované, jsem co přišel. Je rý? To dělají autisti. Čili naštěstí jsem vymyslel způsob, jak tady to sejvnem. Už to dělají Australani. Jako Rý? No. To dělají Australani. Já jsem říkal autisti, ne Australani. Jo, tak to jo. Já nevím proč, ale slyšel jsem Australani. Und was der Fichtel uns jetzt gleich sagen wird, das werden wir uns anhören. Mit von der Partie die Woodies. Nebo předevčírem. Ten je ostrej, no. Tenhle je ostrej, ne, že ne, tenhle ten je kvalitní. Vole, hrát bez Bořka, kámo. Se pak nemůžu soustředit vůbec. Nemůžeš tu skrýš namalovat nějakou zářivou barvou? Třeba modrou? Skrýš nemůže být modrá. Skrýše si nesmí nikdo všenout. Je to tak, Béďo. Proto je hnědá a zelená, aby splynula s okolní přírodou. Aha, už to mám. Tím pádem tě ptáčci neuvidí až... Proč mě Bořek zradil, čili? Když dáte takovejhle, jo. Takovejhle kousíček. Co udělá ten míček? Prostě nic, udělá takovejhle skok. Když dáte takovejhle kousíček, co ten míč udělá? Tohle je ten míč. Takže tu hru, kterou teďko budeme hrát, vidím správně, že máš tam na židli granát? Do piči. Čere, řekněme, že třeba chci jít na deep webu na jednu fakt nebezpečnou stránku. Nebezpečná stránka. Teďko ji loaduju. Stránku.
Nebezpečná stránka. Teď to reloaduju. Router. A do píči! OK, čere, 30 sekund se na ně nemáme dívat. Nesmíme se na ně dívat 30 sekund a měli bychom být v pohodě. Kam mi to hodí, ten píči? Tu píči, skurvená! Proč kazíš ten první hack? Protože když ten první hack uděláš správně, tak nemáš šanci... To skurvený! To pozadí u medvídka se mění, co? Ben našel za tebe modlíju. Píču. OK. A hele, čere, píchám to, musíme jít dolů pro ty goodies, co jsme koupili. Za tebe modlíju. Čupčí si! Kde to je? Kam mi to dali? Za těma dveřma můžu jim mluvit, tam to nesnímá mikrofon, takže já si to dám na hlas o něco víc, abych ho slyšel, toho kreténa debilního. Tak, okay, jdu na to. Skurvený buzerante, zrovna teď, když si to dám víc na hlas. Tak. To si ze mě děláš prdel, že jo? Jej, mami, proč? Tady ještě jeden! Tak.